Prosím. Co to říct?
Taky. Takže nakonec Zuzka vyhrála Bonáčka. To je mě. Honzo, ty jdeš? Tohle rozhodčí, tak bych ti dal 3 body navíc. Za tu agresi krásnou. Asi, to má pomečný, to má zvěšný zvůru, jsem dneska. Poznám. Děkuji.
správně. Aničko, hraješ moc hezky. Thank you.
správně rychlý. Hezky. Tak, teď děkujeme za boj o třetí místo ve finálové skupině s tím, že teď vyhlásíme pořadí v poháru útěchy, v úzovkách pohárů útěchy. Ne, jenom aby